Rozhodně jsem k sobě laskavější. To je to, co mi tam přichází nejvíc, ta laskavost, protože jsem byla na sebe hodně přísná, hodně tvrdá. A to si myslím, že je taková cesta do záhuby, protože nás nikdo neučil, jak ten život žít správně. A bohužel jsme se spíš naučili, jak žít ten život dost pokřiveně, podle těch vzorců, které ve společnosti byly a které nejsou funkční a mnoho z nás to vidí. A tou cestou se učíme, jak žít opravdově, pravdivě a jak zpátky najít sami sebe. Učíme se prostě často přes nějaký omyly, přes nějaký domnělý selhání a chyby. Byli jsme učeni, že za chyby se trestá a za chyby se platí a chyby nejsou dobře, ale pro mě jsou velkou součástí života a to důležité na tom je se za ně netrestat, ale být sobě laskavá. Důležité je to uvědomění v životě, že v každém momentu svého života se rozhoduju nejlíp, jak zrovna v danou chvíli umím. Přiznat si to, tohle se mi děje, tohle je v mém životě. Je to tak? Se mi to nelíbí. Určitě se mi to nelíbí. Málo komu se líbí, když se mu projeví nějaká nemoc nebo něco, co v životě nechce. Ale být schopný se na to podívat a čelit tomu, že OK, tohle tady je a nepopírat to prostě. A třeba se s tím propojit a najít v tom ten dar. On se to říká snadno najít v tom ten dar, když člověk je v tom ztracený a bolí ho to, ale prostě nesnažit se být někde jinde, než tam, kde jsme. Netvářit se, že jo, je to všechno v pohodě a nebolí mě to, když mě to bolí. Vědět, kdy si můžu dovolit být zranitelná, před kterýma lidma si můžu dovolit být zranitelná a obnažit se a vědět, že v tom jsem přijatá, ne, že to bude zase zametený pod koberec, nebo ten člověk začne mluvit o sobě, nebo se tomu vysměje, nebo tak, jo, to prostě je důležité mít okolo sebe dobrý lidi, kteří vidí a kteří vnímají, kteří cítí tu vaši cestu a podporujou. Protože já bych to sama za sebou úplně nedala. Je důležité se propojovat s lidmi a nechat si pomoct. Jakmile se setkáme s někým, kdo tyhle věci vnímá, cítí a sám jimi prošel, tak nám opravdu může velmi pomoct na cestě. Jakmile nám bude radit někdo, kdo tím neprošel, tak jsou to jenom slova. Já to vidím na lidech, když se se mnou potkávají, kteří se mnou byli na té cestě nebo mě tam potkali na té cestě, kdy jsem neměla vlasy a teď jdu na tu akci, kde jsou tyhle lidi a vidějí mě s těma vlasama a jak na mě kouká jako na zázrak a radujou se spolu se mnou a potřebuji na mě šáhnout a úplně nasát vlastně tu energii toho, že jsem to dala, že jsem to zvládla. A že to je možný, že i pro ně, ať už řeší ve svém životě cokoliv, je možný tím projít daleko silnější, daleko zdravější. A to se mi moc líbí. Se mi na to moc líbí. A jak to proměnilo můj život. A jak ho to srovnalo do daleko zdravější verze toho žití. A nekončí to tím, že mi narostly vlasy, ale je to neustálá cesta, která se odvíjí a jede dál a jede dál. A ta vlna toho léčení, toho světla a té lásky a toho požehnání, který se mi dostalo skrze to, že jsem mu viděla v tom ten dar a přijala ho, tak spousta věcí, které byly chorobný, léčí spolu s tím a jde to dál. Doktoři
vnímají jako příčinu alopecie stres. Že co je vlastně ten stres? Pro mě, co je stres, je cokoliv, co mě dostává ze svého středu a ze svého vlastního klidu. A všechno se vyřeší daleko snadněji v tom klidu. Protože zase jsem tady, jsem v sobě, jdu nad tu mysl, nejsem v těch... Jdu nad tu mysl a ty řešení přicházejí, ať může to znít jakkoliv ezotericky, tak přicházejí z toho vyššího vedení, z toho vyššího zdroje, toho, co nás přesahuje. A k tomu mít úctu a vnímat v těle, jestli je to pro nás pravda a jestli je to ta cesta, kterou chci jít, jestli je to to, co chci dělat, jestli je to to, kam chci tu energii, která mi tady byla propůjčená, vtisknout a dávat. Stejně jednou umřem. A co na té smrtelné posteli, jestli si budeme říkat, ty vole, jak já jsem tenkrát nepřijala včas. Nemám pocit, že nemoc je něco, co můžeme vyřešit, dělat. Odškrtnu to jak nákupní seznam nebo jak nějaký to-do list, jakože hotovo, vytřeno, no za týden musíš vytřít znovu, že jo, protože to nikdy není hotovo, není to dokončeno, není to takový to, že teď mi rostou vlasy, jsem vyléčená a je to hotový a můžu si žít ten život zase znovu stejně, jak jsem ho žila. To nejde. Já už nemůžu žít tak, jak jsem žila. Ono mě to navždycky proměnilo. A vím, že kdybych znovu šla zase mimo ten svůj soulad, tak můžu zase skončit plešatá. Jakmile bych znovu šla do něčeho, co bude úplně mimo to, co cítím, to, co vnímám, že je správný v mém životě nebo celkově v životě, tak znovu skončím plešatá. A to je to, co podle mě nemoc nese. Je to, když tak dlouho neposloucháme sami sebe, že se nám to ukáže tak, že už musíme poslechnout, že už musíme se na to podívat a uvidět to. Bohužel to jde často přes naše zdraví. Jsem zjistila, že pro mě alopecie byla hodně spojená s nezdravýma vztahama, především s druhým pohlavím, a kde se hodně projevilo to, jak sama sebe potlačuju, jak se snažím být právě dokonalá pro někoho a přemýšlím nebo navnímám, co bych mohla tomu druhému nabídnout, kým bych mohla být, aby mě chtěl, aby mě miloval, aby já nevím co. A vlastně to je něco, co neustále nás tahá z naší vnitřní pravdy, z toho, kým jsem opravdu. To, co je můj problém, když to takhle nazvu, tak je dělat si starosti s tím, jak někdo přijme mě. Ta cesta uzdravení je o tom přijmout sama sebe taková, jaká jsem, se vším, co nesu, se vším, kým jsem právě teď. Vlastně je v pořádku i chtít ještě něco víc od sebe, být jiná, trošku se proměnit, protože nás to žene dál. Víme, že třeba v nás leží daleko víc, než co zrovna obsahujeme. Ale musí to být furt v souladu s tím, že přijímáme to, kde jsme právě teď. A mně se alopecie nejvíc projevila ve vztahu nebo po vztahu, který byl velmi nezdravý. Velmi nezdravý. Právě to, že jsem hledala, kým bych měla být a kým bych mohla být a co bych mohla nabídnout, aby mě ten člověk miloval, aby se mnou zůstal. A pak přijde nemoc, která ti to ukáže prostě. A jenom, hele, tady si odevzdala spousta svý síly někomu jinému, někam mimo sebe, tak přijdeš o vlasy. Třeba. Pro každého je to něco jiného. Pro mě to bylo tohleto. A bylo to totálně vzdání se svý identity. A zároveň to nehodnotím jako něco, co by bylo špatného. Já to cítím a ctím jako cestu, která mě dovedla do sebe, do toho, kým skutečně jsem. A stále to pokračuje, protože tohle ještě není furt jakože hotový. Kdy budeme hotoví? Já jsem moc vděčná za to, co bylo, že mě to ukázalo a navrátilo do té pravdy, do té jasnosti, do toho vnímání skutečné krásy, kterou uvnitř sebe nesu a kterou můžu projevit navenek ve světě a kterou můžu darovat světu tím, že ji žiju.
A to je pro mě ten poklad. Když říkám nehledat lásku venku, to neznamená, že nepřijímám lásku zvenku, nebo že by bylo něco špatný na vztahové realitě, na vztahování se a předávání si ty lásky mezi sebou, ale jde o to, aby to byl čistý proud lásky z toho, kým jsem, do toho, kým je ten druhej. Třeba ten vztah, který mě v tomhle velmi okleštil, kde jsem hodně ztratila sebe, tak byl tou cestou, kde jsem se mohla najít a je to teď ten jeden z nejvíc láskyplných vztahů, který mám. A není to na té partnerské úrovni, jak jsem doufala, jak jsem zaháčkovala, protože abych už měla někoho, kdo zaplní tu moji vnitřní prázdnotu a díru, to nikdo nedokáže. To je příliš velký úkol na toho člověka, to po něm nemůžeme chtít. Ale když jsme v pohodě s tím, že tam někde ta vnitřní prázdnota je a asi navždy bude, kdo ví, tak se můžeme potkávat na té úrovni, kde jsme a když přijmeme, že OK, my jsme tady, nejsme teď proto, aby jsme tady byli partneři, ale jestli tam ta láska jednou byla, tak je tam navždycky. To je to, co je láska. Láska není to, co vidíme ve filmech nebo to, co vidíme mnohdy ve společnosti, že teď se milujeme a teď už se nenávidíme. Láska je něco, co je trvalýho a je to neměnnýho. Ať už procházíme čímkoliv s tím daným člověkem, s tou danou bytostí, sami se sebou, neznamená, že ta láska zmizí jenom protože jsme se pohádali, ale ta láska je a je trvalá. Takovouhle lásku já sdílím s tím člověkem, který vzal na sebe ten úděl toho, že jsem se vykořenila, ztratila, abych se mohla znovu navrátit do sebe a zapustit ty kořeny. A najednou oba tam stojíme, máme zapuštěný kořeny a vnímáme se na té cestě v hluboký lásce a úctě a nehledáme v tom něco, co tam není už. Pro mě je to hodně nový paradigma vztahování. Hledat cesty, jak se vzájemně obohacovat, jak sdílet svoji lásku se sebou, navzájem, se světem, aby se nám tady žilo hezky. Ale jsme byli šťastní. To nebude znít. Na to přitiskne čumák a ono to přestane znít, že? Konkrétní situace, kdy mi někdo pomohl, těch situací bylo hodně, těch lidí bylo hodně a je to úžasný průvodci, lidi, kamarádi, kteří mě dokázali dovést do toho místa v sobě, kdy se ta nemoc stala. Je to v čase, kdy jsem byla malá, něco se odehrálo, nějak jsem s tou emocí nebo s tou situací neuměla naložit, takže si to člověk v sobě uzavře, to prostě nemoc
je v podstatě to, že si někde uzavřeme v těle něco, co jsme nedokázali prožít, uchopit. Nebyli jsme dostatečně silní na to, aby jsme to prožili. V čase už se stane to, že už jsme dost silní na to, aby jsme to prožili, ale ta představa toho, jaký to bylo, je pro nás tak šílená, že se tam sami třeba nepodíváme. Málo kdy se nám poštěstí to, že bychom se byli schopní podívat do toho místa, do toho největší bolesti a traumatu sami, protože se toho příliš bojíme, protože tou dobou to bylo tak velký, že jsme to neuměli unést, že máme pocit, že to ještě teď furt neunesem, ale teď už to unesem. A je úžasný mít lidi, kteří nás podrží a kteří nás dovedou do toho místa a jsou tam s námi. A nechají nás, ať si to uděláme, ale sami. To je ta spolutvorba, ta spolupráce. Nechat si pomoct, ale být sama tím tvůrcem a tím léčitelem sama sobě. A hodně silný pro mě byl moment, kdy po tom, co jsem byla na holo, jsem se vyskytla mezi lidma a měla jsem šátek a sundat ten šátek a vlastně jít do toho najednou obnažení. Když přijdu někam, nebo když jsem někam přišla do prostoru, už prostě tak, jak jsem, lešatá, tak to pro mě nebylo tak těžký, jakožto to odhalení později. A zároveň to byla jedna z prvních akcí, kde mě ty lidi znali s tou velkou, prostě nádhernou hřívou a najednou jsem tam přišla takhle. A byl tam jeden muž, který mě neznal, ale při posledním sdílecím kruhu za mnou přišel, sednul si naproti mě, nic neřekl a jenom se na mě díval. A v těch očích bylo vepsáno úplně všechno. Veškerá účast, veškerý to vidím tě a vidím tvoji bolest. A jsem s tím. Nemusel říct vůbec nic. V tom pohledu bylo všechno vepsané. A bylo to hodně silný a hodně mi to pomohlo. Vlastně mi přichází otázka i odpověď na to, co třeba já bych mohla jako člověk udělat pro někoho, kdo prochází nemocí nebo něčím těžkým, jako životní situací, protože občas máme pocit, že něco přece musíme udělat, něco nějak pomoct, něco, jo, ty záchranářský komplexy furt v nás jsou, přece nemůžeme nedělat nic. Ale za mě je nejvíc jenom s tím být. Být účastná toho, že vidím, co se v tom člověku odehrává, vidím, že to má těžký, vidím, že se trápí, nebo cokoliv a jenom s tím být. A to není jenom, a zároveň je to jenom být s tím účastná. Pro mě je to další kvalita toho, že se říká, že soucit je tam nejvyšší kvalitou, ale v tu chvíli já cítím s tím člověkem a stávám se tím příběhem, který on žije. A to není ono. To nás stojí hodně energie, ale být tomu účastná, že to vidím, vnímám to a chovám v lásce. To všechno, co se děje v tom člověku, to je pro mě hodně léčivá kvalita. Průchod nemocí, ta cesta, je cesta odvahy, vytrvalosti. Není to o tom udělat jeden jediný krok, očekávat, že někdo nebo nějaká situace, nějaká ceremonie, nějaká medicína, něco vyřeší to. Jednou provždy. A jestli ti někdo slibuje něco, co je instantního, tak tomu nevěř. Děkuji za váš čas, protože váš čas je posvátný. Tak s ním nakládejte správně. Tak to je dobrý, že ty vlasy nemám, co? Další výhoda. Nevadí to nějakému mikrofonu, tak jako to je super. Jo, vidíš, já jsem tak požehnaná tím, že nemám vlasy. To tam dej rozhodně. Nemastí se ti to, ty. Občas se ti jenom leskne pléš, no. A káty šumí, když padá déšť, padá mi na mojí holou pléšť.